Pokud hledáte levné itemy do Rocket League, tak určitě vyzkoušíte stránku rilo.exchange, kde najdete všechny itemy a kredity za výhodnější cenu. Stránka je spolehlivá, nabízí spoustu platebních metod a je úplně pro každou platformu. Při zadání kódu MARCEK to navíc budete mít ještě levnější. Tak určitě mrkněte do popisku, kde vám nechám jak kód, tak i odkaz. Co tam dáme, čede? Já vůbec nevím, jak mám to auto. Co by se udělal na golfíka, ty vole? Tak to je mrda toho, mám toho tolik, vole. Dáme si klasiku. Není za to vyzkoušet. Ty to je malinký. To je malý. To je hrozně malý, kámo. Nezvyk hrozně, taková, pak je nějaká hračka, no. Popelnice. To je divný. Mně se to vůbec nelíbí. Jo, a je to divný, od toho roketu vypadá to divně, no. Určitě neříkám, že ne. Ale jako hratelný dost. Dal jsem si s tím dneska hodně klipíků už. Tak já půjdu pedy. Ok, ten lipek byl docela fast, koukám. Legenda supersonická, nezdar, jo eky. Tak, typek nám je zkusil nějaký fast kickoff, vyhrát si to na ten midový boost, ale moc mu to nevyšlo asi. Koukáš, co udělal? Jo, on to zkusil hrát na ten boost, ale vůbec, kámo. Ok, jsem zkušel moc vysoko. A tohle byl nějaký mechanický magůrek. Dívej, jak si na to jde. Mastiny. Já mu tam pošlu jeden pinčík, skromnej. No, ten byl hodně skromnej, ty vole. Tak, chytám. Skoro. Dotkl jsem se, ale. To se počítá. Jako snaha. Tak. Jen zase na zeď, no. Já ho prejumpnu hnedka. To nedá. Dobrý. Jdu boost, hnedka to otočím. Mám na půl nahoru. Málo boostu. Fakenu. Půjdu jednou. Jak to... On se jako chtěl takhle rozjet, že mi to dal demo, jo. Okay. Zkusím to stříhnout přes ten boost. Na bump. No tak, kámo, jako já mám nejhorší landing, jako. Let's go. Doleva. A ona skoro, že nám vyšel ten kickoff trošku líp. Nebo ten boost? No, mám ho. Ne, mi to touchnul, vole. Tak, to nic. Nedá se nic. Zkusím Benzi kickoff. Nice, to vyšlo. Tak. Dáme si nějaký banger. Ču. Nejlepší hráč. Po 4-1 už byl by docela. Musím si pamatovat, co nejdeš to jde, no. Fakenu. Pojel se na bump, co? Jo, to nemám. On ještě... Jsem... Ty vole, to je zas feťák, vole, tohle. Stanu feťák na videjku, nice. Okay. Jdeme ten boost. Vyhnu se bumpu. Tak já zkusím taky nějaký demíčko teda. Tak já jsem, nevím, no. To je v pohodě. Bumpnu teď, nice. Let's go. To dotáhneme nějak. Nice, kickoff. Backflip, vysral kickoff. Nice, panikařil. No, let's go. Protahujem, pojďme. A ten týpek to bude hodně svetit, takže... nevím, kdo z nás dvou víc teda. Tak máme rule, ale jako já prohrávám, já nepůjdu rule, když prohrávám, ty vole. Sorry. Tohle jsem zasloužil nedávno. Ansa van flow on život. Ty vole, neprohrál kvůli tomu celou hru, ty vole, kdyby to vlastně bylo remíza, neřeknu, vole. Kamo, to by prošel úplně každý, neříkejte, že ne, vole.
5-5. Jsme back in the game, ale myslím, že to nevyhrajeme kvůli tomu, my jsme to porušili. Tak, a teďka dáme nějaký klipík. Zasloužil jsem si to nedát. On to nedal. Ježíš Maria. OK. To je ještě mega času, ty vole. Klasická once hra, ty vole, která trvá 20 minut, vole. Milion gólů. Ale jaký jsem mám vystral dobrý. What? Co se mi stalo? S autem. On to vystral. Tak nic. Kámo, ty pak se nejvíc protočil, já na té stěně nevím, co to bylo, kámo. OK. To bylo hodně divný. Tak, to vezmu. Teď to musí být. Yes, finally. Klipujem. Pome. Škoda. Oh, no way, že to tak bounclo. Počkej, neříkej, že ty pěk jako takhle fast. Jsem, nemám šanci. On nevzal ani ten boost, tak proto tam byl tak rychle. Já si myslím, že bere boost. On ani nevzal, tak proto neměl. Si říkám, že to tak rychle otočil, ty vole. On ten boost vůbec nebral. A GG. No jo, to je ta rula. Já vím, že to je karma, tak ale kámo, nebudu... Nebo v gameplay videu, vole, stát na místě. Jako, mě mi jasně to nevyhraju, jo? Jakože to bylo jasný předem, jako. Jako, prohlal bych to tak či tak, jako, kdybych zůstal v tom rulu... Jako až takovou smůlu, jo? Ne, až takovou, ne! Kamo, ten boost mi dej. Dík. Já chci aspoň klip. Nech mi klip, ty sračko. Pojď sem. Pojď sem. Mi... Nech to! Sračo, pojď sem. Ne, tahle hra je v hajzlu, úplně na hovna. Ne, ne. Nedám ti ho. Nesměl jsem to forfeitnout! Dobrý no, proč zrovna rule musel být, kámo, jenom proto jsem prohrál teď. Jenom kvůli tomu. A navíc jsem, naštěstí jsem mu ten master nepovedl, takže dobrý. Karmička, karmička. Ach jo. Bída, bída. Napravím. Máme mapičku, zas a znovu, let's go. Hráli jsme předtím nebo na tu mapu? Upřímně nevím teď, myslím, že nehráli, ne? Já jsem to vůbec nesoustředil. Myslím, že nehráli, ale... Tak, ale teďka dáme vyhrát, let's go. Třeba ten pinch. Tak, byli lepší dneska. A tak squish, jo, jdeme si ho. Dává to k tetičce? Dává. Ale já to nedávám. Shit, dobrý, jdeme trulit. V pohodě. Bump. Nice. Ty on to fakt jde přímo. Jsem hodně mimo. Yeah. Tak pojď rul ty sračko, ne? Víte, porušil to, takže teďka vyhraju já. Je to předem jasný, je to předem daný. Halus. No jo.
under control. Spacie, každý to má individuálně jinak, prostě no. Někomu to je rychlejš, někomu pomalejš. Do hajzla jsem se pustil. Lechám. On šel do brány, aha. Napnu. Čus. Uhni. Půjdeš. Aha, tak mě se nezbyl supersonik, no. To jsem neměl flipovat. Já to trolím. Kámo, prosím to... Já se budu o tomhle play radši. Taky bouncuje mu to, takže to má těžký. Dobře vná! Ta hra se nespolupracuje. Daří se? Ne. Ani ne. Nedám free, dáme nějaký klip, co? Nedáme. A tak já jsem klidu, víš co? Jako já vím, že to už vyhrám tuhle hru. Jsem klidný. Je to prohrávám teďka, ale já vím, že to vyhrám, protože typek nedal rule, že jo. Takže to je easy win. Jakože i když teďka dostávám 4-1, tak to je jedno. Já se začnu dávat ty kick-off goly teda, no. Začnu je dávat, dobrý. Ať tu hru úplně nepokouším. To je Vancy fake, tak. Nepůjdu pro ten boost. Ty hajzle. Vezmu to. No, easy, a jedem. Hraje s náma. Ale ne, to měl být free preset. Škoda. Na stěnu. Nedostanu ten free preset třeba dneska ještě. Takhle nahoru. Zajeká hnedka jít. Mám si reset. Ah, škoda, ale měl jsem reset, tak aspoň něco. To nechám. A šel na bump ještě hajzlík. OK. Vole. Mám. Já se to full upnul, kámo, let's go. Jíte, hraje s náma, easy. Jenom z toho rulu. Čau, vem co. Je za mnou, co? Je tam. Jdeš pryč. Ty vole, kdyby tam byl další dunk. Mám ten boost. Kámo, to auto je crazy. To auto je úplně crazy. Oh můj bože, nový main. Let's go. Já ne... Kámo, já nedostal ten double. Ježiš, tak to jsem smutný, ale hodně. To jsem hodně smutňoučkej. Ah! Nemám to. Tak. Let's go. I... Počkejte 5-5? Se mi ale nelíbí. Oh shit. Neklip mě teďka, nemůže mě klipnout. Ne! Hraje se mnou easy. Jeden bomby.
No, tak teď se mu to přidá, ale ten bounce by mu musel být. Má druhý pokus, týpek. Nedá to. Tak pojď, tě nechám. Tě klipnu aspoň takhle, pojď. Ne, to ne, nemyslel mi to. Kamo, co děláš, brášku? Ježiš. Tak jsi ready? Mhm. Rychle! Co mi nelíbí tohle? Dobrý, hraje s náma. Vedle. Je v pohodě, tak pojďme, teďka ne, nebo nikdy. Ne, ten pinch má být lepší. Je, jak se trolí. To mi nevyšlo. To nechám touchnout. On spadne na ten boost. No. Jak bych to nazval? Celá jako týpek mě tady jako klepe teďka aktuálně, jak by to potřeba dohrát, jako já už potřebuji vypnout stream a potřebuji letět. Týpek mě tady zdržuje, já jsem měl tu free rovnou, ty vole. Dobře brášku, dobře. Chápu tě. Ty vole, věš už. To je ryb. Není. Konec, ano, dobrý. Tak to chvilku trvalo, čede, omluvám se za to. Ty vole, čem dvojka zase jenom posral, ne úplně jako. Toto jako je. No, máme co dělat tuhle sezonu, máme co dělat. Okay guys, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám hodit like a případně, samozřejmě, zapomeňte ten odběr, který je úplně nejdůležitější a my se vidíme zase příště u dalšího videa, třeba z dalšího grindu, anebo něčeho jiného. Mějte se krásně a zatím čus!